Nadšenec, začiatočník či profesionál, na Smartware.sk nájdeš drony, akčné kamery a e-boardy. Tvoje dokonalé spojenie s technológiami. Smartware.sk. Vítam vás u pokračování testování, tady mrňouská DJI Neo. Já už mám plně nabitou baterku do vysílačky, plně nabitou baterku do droníka. První zjištění, když jsem včera nabíjel ty tři baterky v tom hubu, tak pozor, nabíječka si ty baterky očekuje a potom, světe div se, po kroku DJI, ty baterky se nabíjí všechny současně. Jo, samozřejmě záleží, jaký adaptér máte na to nabíjení. Já mám teda 65, takže tam to frčí docela rychle. Takže potom ty baterky nejenže se nabíjí všechny zároveň, ale i rychle to bylo nabitý. Super, parádní zjištění. To je velký pokrok. Tak a dneska máme před sebou první v podstatě vzlet toho dronu. Ano, a vyzkoušíme si v takovým mírným větru, které je do 20 km za hodinu. Vyzkoušíme si ty rychlosti v těch jednotlivých letových režimech, které tady jsou Cinematic, Normál a Sport. A vyzkoušíme zhruba, jak dlouho ten dron tady v těch podmínkách v podstatě poletí. Jo? Takže já to za malou chvilku přepnu do AZ Screen Recorderu, aby jsme viděli tu telemetrii, protože ta je pro nás důležitá. Je to samozřejmě trošku ve větru, takže nevím, jak to zvládnu mikrofonově. Doufám, že tam nebude moc vítr, protože jsem si dneska nevzal druhý telefon na nahrávání záznamu. Ale to si myslím, že dneska ten vítr není tak strašný. Jo? Takže pojďme na to. Papírově by ten dron měl vydržet kolem těch 17-18 minut. Podle mě reálný odhad je tak 15-16, jo? Když dneska budu poletovat jen tak langsam. Tak, jdu to nastartovat. A jsem na to docela zvědav. Tak, ještě využiju té externí kamery, abyste viděli, jak startuju dron DJI Neo. Tady pomocí ovladače klasického, to znamená páčky dám dovnitř a do spodních rohů, mám nastartovanou v neutrálu, přidám a takhle mě droník krásně odstartoval. Vidíte, že neodstartoval ani do nějakého půl metru nebo metru, prostě okamžitě takhle těsně nad zemí už s ním můžu vlastně manipulovat, což je úplně super. Tak tady vám teďka ukážu vlastně ty základní vlastně letové režimy, to znamená mám mod 2, to znamená doprava, doleva, dopředu, dozadu a samozřejmě na levé straně mám plyn, takže jdu nahoru, dolů a samozřejmě kolem vlastní osy se můžu otáčet. Jo, tak to je jenom, abyste viděli, jak ten dron funguje, toto je jeho hlasitost. Není to příliš tichý, ale pořád je to ještě úměrný. Tak, no a teďka už tam dám novou baterku, abych tady jsem se nešidil o ten čas a už poletíme ten testovací let, ty rychlosti a dobu letu. Ještě vám ukážu, jak se přistává. Zase páčku dolů a takhle v klidu přistanu. Můžu samozřejmě i do ruky. Tak začínáme start DJI Neo, tady to vidíte přímo v pohledu drona. Startuji, koukám, že výška tady 500 metrů, to se ještě podíváme do nastavení DJI Fly a teď první zjištění. Homepoint byl aktualizován, za chvilku se mě ukáže zhruba předběžná doba letu a letím teďka v režimu normál, jo. První věc je, které si teď hned můžeme všimnout, je, že když tím dronem budu lítat takhle doprava, doleva, dopředu a dozadu, tak si můžete všimnout, že vůbec ten obraz se nenaklání, to znamená v tomto režimu s tímto ovladačem lítáte z DJI Neo jako s Mavicem, s Airem, z Mini 4 Pro. S tím, že pomocí kolečka na vysílači takhle můžu rolovat nahoru a dolů, takže já vlastně jsem schopný letět a v podstatě se to chová jako Mavic.
Jde o to, že samozřejmě gimbal je tam jenom jednoosej, pouze tady na tuto osu vertikální, ale horizontálně mě to vlastně stabilizuje elektronika, což je super. Tak a teď si to přepneme do cinematic módu a poletíme směrem dopředu. A tady vidíte, že rychlost dopředná je krásných nakonec 7 km za hodinu. Tak, máme 7 km za hodinu dopřednej let, do boku to bude zase stejný, takže já jsem tam uváděl nějakých 12 km, tak nakonec je to 7 km za hodinu v cinematic módu, co se týče směru doprava, doleva, nahoru, dolů, to ještě vyzkoušíme, takže nahoru teď stoupám v cinematic módu nádherných 1,4, 1, až 8 km za hodinu a dolů klesám také 1,8 až 4 km za hodinu, prostě úplně pomaloučku, takže tady v těch 7 km s tím Niem poletíte pohodičku, klídeček, takhle nad loukou, nebudete vůbec nic řešit a v podstatě za tím můžete jít, protože vaše lidská chůze bude stejně rychlá. Tak, to máme tedy režim cinematic. V režimu normál, teď se podívám v režimu normál, samozřejmě i otáčení kolem vlastní osy je v cinematiku pomalejší, v normálu je to trošičku svížnější, super. Tak teďka poletíme v normál režimu vodorovně a koukám, že letíme krásných 19,5, skoro 20 km za hodinu. Paráda, to stejný i dozadu samozřejmě. Jasně. A podíváme se třeba doprava doleva, jestli nám to poletí taky stejně rychle. Ano, zhruba těch 20 km, záleží na povětrnosti podmínkách, 17, 18, jo, musí to nabrat tu rychlost. Takže na 20 km nám to letí v normálu, teď zkusíme stoupání, nahoru nám to letí zhruba 7 km za hodinu a dolů klesání je taky zhruba těch 7 km za hodinu, takže taková příjemná rychlost, koukám na dron, nějak se moc nevrkocá, netřepe. No a máme tu poslední nejsilnější sport mod, který to tady ten dron umí, tak samozřejmě otáčení kolem vlastní osy už je pěkně svižný, jak doprava, tak doleva. No a teď poletíme ve sportu vodorovně a tady se dostáváme na úcty hodných, mělo by to letět až 30 km za hodinu, což tam skoro jsme. Jo, skoro těch 30 tam je, na zpátečku ke mně bych se měl dostat zase, záleží, jestli letím po větru s větrem, tady ty povětrnosti podmínky budou hrát hrozně roli, ale dalo by se říct skoro 30 km za hodinu. Do boku, než se to rozlítne, to tak to samozřejmě bude trvat, ale za těch 30 bych tam mohl skoro být o 28. No a nahoru, podíváme se ještě, jak nám to letí nahoru, to znamená nahoru nám to letí teďka úctyhodných 10 km za hodinu ve sportu, ano. A dolů nám to klesá za těch 7 km za hodinu, takže tady v tom rozdíl nehledejte. Takže to máme rychlostní režim, jinak tady vidíte, že mě ještě zbývá zhruba 5 minut letu, nebo to, co předpokládá výpočet, mám 69% kapacity. Tak a teď tady takhle vlastně budu poletovat, občas se zastavím, ale co mě zajímá, je ten výškový limit. Je to C0, očekával bych, že tady bude strop 120 metrů. V safety, podíváme se na maximální výšku, ne, je 120. Tak myslel jsem si, že tam naskočila hláška 500 metrů altitude limit, ale to bylo spojené asi s DJI Fly. To znamená, tento droníček má maximální výšku 120 metrů, paráda, a maximální výšku zase prodávajte maximálně 120 metrů. Já dávám většinou těch kolem 80 metrů, což je úplně v pohodě. Ty návraty si zkusíme v dalším videu. Můžu samozřejmě zupdatovat homepoint, paráda. A můžu tady show out to return to home road. Jo, dokonce mě to může i ukázat cestu domů inteligentní. To znamená, to si pak vyzkoušíme v rámci návratových funkcí, kdy ten dron by se měl vracet i po té cestě, kterou jsme letěli. Takže v té chvíli, pokud ten dron poletí a po cestě nebude mít žádnou překážku, tak by se měl vrátit po té cestě a neměl by havarovat. Jo, a měl by si snad papatovat celou tu cestu, což je pro mě taky novinka, pokud to takhle bude fungovat, tak to bude úplně super.
Jinak lítání ve sportu, to je jak když letíte z Mini 4 Pro v normálu, taková pohodička, když to sleduju ten dron, tak je to taková jakoby oddychovka. A odletím od sebe asi 10 metrů a pořád to samozřejmě slyším, ale není to nic extrémního, jo. I když bych řekl, je to tak malinký, mohlo by to být kapánek těžší, ale to je jenom subjektivní dojem. Tak. Takže pak se ještě podíváme na další nastavení DJI Flyka. Samozřejmě max distance je no limit, zase si to tady můžete nastavit, že jo. Tak nějak jako, ale vzhledem k té době letu a ke kapacitě baterky žádný dlouhý long range s tím samozřejmě neuděláte. Co můžete kalibrovat je kompas a samozřejmě řídící jednotka. A koukneme na baterku, kterou víme, že je dvoučlánek, ne jednočlánek, jak jsem v tom představovacím videu říkal. Vidíme, že baterka už má krásných 44 stupňů, no ale napětí je krásně vybalancované, 371, 371 a je to lajonka. Po 3 cyklů mám tam první cyklus, který teďka s tou baterkou dělám. To jsou ty základní informace, které teďka sbíráme. Find My Drone nás vůbec teďka nevzrušuje, ale kdyby, tak tady vidíme poslední pozici a tady máme return home, tady vidím nic nového pod sluncem. Tak, super, takže zase poletíme tady a ještě 3 minuty by mě to mělo ukazovat. A pak samozřejmě, až skončím let, tak se zapíše celý ten let a v aplikaci Fly uvidím, jak ten let skutečně dlouho trval od startu po přistání. Teď mě ještě napadlo, když tady takhle stojím, tak nevím, jestli tady mám. Mám tady, super, takže zatím necháme droníka vyset. A abyste nepřišli o to, jak ten dron lítá pěkně, pomaličku a pohodě, a protože nefouká vítr, a protože budu mít záznam zvuku přímo tady v rekorderu, tak já teďka pro vás v podstatě natočím, jak s tím droníkem lítám těsně kolem sebe, což bude taková jako vzor, taková vsuvka. Takže já teďka už zapínám tady kamerku, jdu si takhle blíž k dronu, takhle k té louce, tak tady ho vidíte pěkně zblízky, můžu takhle naklánět tu kameru, no a takhle od sebe krásně odlítávám. Samozřejmě má to ty autonomní režimy, které si budeme testovat, ale pokud máte trošku šikovné ruce, tak pak stačí vlastně jenom takhle pomaličku kolem sebe kroužit, záleží, jaký máte cit v rukách a jak to budete zvládat. Ale s tím NIEM můžete takhle na ruky kolem sebe kroužit v režimu normál a když si to chcete ujednodušit, dáte tam cinematic a zase takhle krásně pomalinku, aniž byste museli aktivovat nějaký quickshot, což vás může v některých chvílích zdržovat, protože není čas, tak takhle krásně se dokážete obletávat. Jo? Říkám, ovládání toho dronu je strašně příjemný, jako jo, i v tom cinematiku, když to letí takhle krokem, jo, tak je to prostě perfektně ovladatelný. Samozřejmě ta zatáčka je taková delší, není to živý, ale působí to na mě velice roztomile, jo, ten výraz bych řekl, jo, vidíte, že než udělám zatáčku v cinematic módu na plný výchylky, tak to prostě trvá, když to dám do normálu, tak už tu zatáčku jsem najednou schopný utáhnout takhle, a zakroužíš si s tím droníčkem takhle pěkně před sebou a můžu takhle vykružovat zatáčky. Jen velká škoda, že tady nelze, aspoň jsem zatím na to nepřišel, tady přes DJI Fly jakoby vypnout tu horizontální stabilizaci obrazu a není to jak v settings, tak ani v kameře, aby tam byly i ty dynamické náklony, jo? Abych jakože měl z toho jakoby FPV pohled, že tam mám ten náklon. Jo, ale to tak prostě je, leda, že by to udělala ještě nějaká aktualizace. Každopádně, pokud bychom měli FPV kontroler, tak tam už ta možnost je i tu stabilizaci vypnout a pak z toho můžete mít ty gyrodata a pomocí gyrodat vlastně si to vystabilizujete v gyroflow. No a ještě se podíváme ve sportu, jak to letí. Tak zase, tady už vidíte, že se dokážu otočit na pětníku, jak se říká, s tím droníčkem. Jo, a takhle jsou na maximálních vlastně výchylkách a takhle ve sportu mě ten droník pěkně letí. Tak, kolik máme? 2 minuty. Ještě 29% kapacity, super. Samozřejmě tím, jak je to celý
zakrytovaný, tak do toho můžete takhle picnout z vrchu, neposeká vás to, ze spodu vás to neposeká, z boku vás to prostě neposeká. Drží to případně samozřejmě tu pozici, to není problém. Teďka mám aktuálně 20 satelitů, čekal jsem, že jich bude víc. Ale vidíte, že se ten dron snaží furt srovnávat, furt drží tu výšku, pořád ten směr, kompas ho drží. Prostě za mě jako to drží velice příkladně. Takže to byla jenom taková jakoby ukázka toho dronu teďka, jak letí. A já teďka, abyste mě viděli, tak se na sebe kouknu tím dronem a jdu vypnout tu externí kameru. I když teoreticky, víte co, necháme ji běžet, i když ono už tam moc baterky nemáme, až ta baterka skončí, tak skončí záznam tady externí, pak se podíváme zpátky do DJI Fly. Ono mezi náma minuta 27 do konce letu, 20% baterka. Jo, mluvím o tom, že když tím dronem budete lítat, třeba v tom cinematic modu, a pozor, už mě to tady nabízí, že se za několik vteřin vrátí na místo startu, tak ho necháme. Tak a teď co udělá? A on si teda popovětl dobře, asi do 2 metrové výšky. A tady jsem s ním startoval, což odpovídá realitě. Měl by se trefit na začátek toho asfaltu. Samozřejmě do toho můžete zasahovat. A přistával při 17% kapacity. Malá odchylka. Nestartoval jsem ze štěrku. No, moc pěkný. Moc pěkný. Tak Vítr to odfoukl. Takže máme hotovo. Dron dosedl s nějakým 50 cm rozdílem. Já vypínám tady externí kameru. Super. Vracíme se zpátky. To znamená aplikace Fly 16% kapacity, šlo to dolů. Když se podíváme na napětí, tak to přistálo na 3,48. Je to lajonka, takže to napětí odpovídá. No a teď nás zajímá, jak to letělo dlouho, že jo? To znamená, teď, aby jsme to zjistili, tak jdeme sem do Profile, More. No a tady máme aktuální čas. 13 minut jsem letěl. Takže manuál píše, že by to mělo snad vyset kolem 18 minut, to znamená reálně 16 minut. A tady vidíte první cyklus baterky, 13 minut. 13 minut jsem letěl s tím DJI Neo. Maximální výška byla 25 metrů, OK, jasně. A distance, co jsem nalítal, jako dohromady, je 843 metrů. Takže bych řekl, že jako dobrý. Teďka na nás závěr se s váma rozloučím takhle originálním způsobem, že si takhle vezmu Nia do ruky a jdu nabíjet baterku. Jo? S tím, že mám v autě v podstatě USBčkový vstup, bo poměrně nějaký rychlej, je to power delivery, takže úplně super, za chvilku tu baterku mám nabitou. A za mě první test letový úspěšně proběhl s těma ochrannýma obloukama, který mám nahoře přicvaknutý 13 minut let, to jste viděli. Jak to lítá, jak je to hlasí, jste viděli. Myslím si, že všechno funguje zatím, jak má. No a my se uvidíme samozřejmě u nějakého dalšího videa. S tím, že ten seznam těch testů, který mám, je docela dlouhý. Samozřejmě pokud by vás potom ke konci testování něco napadlo, tak mě to dáte do komentářů a já to samozřejmě pro vás ještě otestuju. Děkuji za pozornost, děkuji společnosti Smartwest za zapůjčení tohoto drobka a Neo se s váma zatím loučí a odlétá.